Měla no, na PS-ku ten patch. Savey. Jo, vyčetl jsem no, že na PS5 to je tragédie. Že tam to trošku trounuli. Time to throw, PogChamp. Droid Smith. Musíš se vydat, Kai se musí vydat do Akivy, aby našla svého bývalého. Aha, ale vidíš, v té verzi 1.2 už je opravený, že to je Kai a už je to ona. Aby našla svého bývalého parťáka GDK, droidího kováře z Cantobite, který narukoval k Impériu. Kai si myslí, že Gidik má na to, aby si poradil s droidem. Strážcem brány ve Slyrově síl, okej. Okay. Heavy. To je na Tatooine. Tak asi dáme Tatooine. Já jsem už na Tatooine přistával, takže tam dáme jenom fast travel a jsme na Tatooine. Je tam Mos Eisley. A narukujeme novýho člena. Co je tohle za hru, prosím? Star Wars Outlaws, nový. Já chci něco vyzkoušet, já jsem to viděl dneska na reelech. Chci vyzkoušet, jestli to funguje v té hře doopravdy. Nice job, Nix. Nix roleplayer. Hodný kluk. Proč se nechá popetovat? On totiž, já jsem zjistil, že ty můžeš udělat to, že ho takhle někam pošleš. A on dělá, že umře. A takhle odvedeš ty enemáky tu pozornost, aby se pak zmlátil a za to mi buduje ten perk jeden. Hold on, Nix. Promluvte si se šerifem tohoto města. Great. Is the town supposed to be this empty? Ano, je to Ubisoft hra. Voy a la playa, ya subió la marea. I když zrovna ty města a bary mají v té hře udělaný pěkně. Prostředkovatelé mimo svět, žádné smlouvy? Crimson Dawn smlouva, tato smlouva, bla bla bla. Kde je šerif? What'd you find? Nix, kde je? Haló? Tady je šerif. Hey, I'm looking for a guy named Haas. You with the Huts? I'm with myself. Then you picked a bad time. Oh shit. Mexican standoff. Quint? Sada Chuba? Chitinka? Uba Pumaguna? Kionaka's Eldagin? Not anymore. Sheriff Quint now. Sheriff? Joypata. Gigi Sashu. Witzig Ziebrette. That makes two of us. You're a few days too late. He's gone. A coup? Uba Graba Muli Ra on his Ubas? No. He was hitting my town. I stopped him, had him in my cell, then he escaped. Disappeared. Wasn't worth my trouble after that. Haba Uba Vanta Noatinka, Kava Stufpono Nolia, Tatooine. Řekni Jabovi, ať jde do prdele, ta vyžraná svině. Ten mrtkojidní šnek. Had, slimák. Tak se ukáž. Budeš mě potřebovat taky, nebo to zvládneš solo? Ty píčo. Oh, nice. Good teamwork. We're not done. Huts are like sun roaches.
There's always more of them. There is more of them. Už jsou tu. Šváboši. Dones, Nixi. Dones. Děkuju. To byly všechno, jenom dva přišli. You deal with that a lot around here? Any excuse the Huts can get, they come after us. Oh, well, good thing. My nikam nejdeme, Nixi, OK? Nix, pojď. Nejdeme nikam. Musíš jít. Věřte, nevěřte, je na konci pořadu. Travis, dík za 10, děkuju. Mentalis, dík za 50. Točaleros? Ano. Jsi Točalera Hogwarts. So, Legacy. You have to lose his head too, bounty hunter. Já potřebuji narukovat. It's Kay, and I just want to talk to him. That's the last thing I'd want to do with that man. But I appreciate your help. Appreciate it enough to pay me back, Sheriff? I'll tell you what I told the other bounty hunters. Huss was robbing her little slice of paradise. So I cornered him at a deserted moisture farm nearby. He'd been holed up there for a while. That's where I'll start. Better hurry. Jabba's put a lot of money on that rat. Ten překlad je o dost lepší v té 1.2 verzi. Ta 1.0 byla fakt jako bare bones, tohle je o dost lepší. ND5. Haas escaped. The sheriff said to try a nearby, moisture farm. Let me check. Yes. Moisture? Gimme. I'll send you the coordinates. Huh. It seems like this guy's got a lot of enemies. Kudy ma tam najdeme? Rovně. Vlhká farma, jo. Moist. I'm so fucking moist. Kdyby okolo mě proletěl Millennium Falcon, tak já se proměním na vlhkou farmu. Dobré, jsi už freaky. To nevím, co znamená, Mášo. Nějaký zoomer slang. Co je, kurva? Piu, piu, piu! Papa! Dorazil jsem na vlhkostní farmu. To je farma Fremenu. Ty čuráku, mohl jsi mě zabít! Vy debilové! Já mám mimochodem tuhle tu pistoli, ten blaster, já už mám upgradenutej tak, že ten první režim střelby, ten který mám já, to používám, tak má maximální damage. Ještě by to neslyší Lily Aldrinová, ona miluje slovo moc. Vlhnout. Vlhčit. Vlhnout. Granátomet, ty piču. A potřebuji ty útočný pušky s něma nafarmit nějaký kills. Mrazulí, dík za 50. Děkuji. Tak, vlhkostní farma. Co tady najdeme mimo opravdové zvlhnutí? A nevím, je tam něco? Jako asi je, ale je to odevří. Týře i farma Skywalkerovců. Patrik tudy řekl, že je to sračka. Aha. Haas, you here? I just want to talk. What have you got, Nix? Resources. On je tady? You think it's Haas? Door stuck. We need to get the power on. Okay, potřebujeme šťávu. The door is stuck.
Step bro, I'm stuck. Hold this for me, okay? Máme šťávu? Ne. Hey, hold this open. Got something? Co tohle to aktivuje? Je to aktivuje něco jináčího? Je to kurva sem. Generátor. Síla je zpátky, baby. The force is with you. Prozkoumat tělo. Co to kurva? Já jsem dostal tenhle glider. Smell something, buddy? Cítíš něco? Já cítím loot tady. Černý meloun plus 4. Hey, Andy. No Haas. Just a dead bounty hunter and a transponder. Bounty hunter to zkusil. If it still works, it'll be tracking Haas. Bounty hunter to zkusil, ale utřel. Dostal gigantický elko. Trackuje ho to? Jižní Jundlandské pustiny. No já nevím, jakoby, jak moc moist to tam je. Easy. Nikdo, nekomentujte to. Nekomentujte ten rytmus. Je to těžší, než byste čekali. Hej, cozy creep, ty vole, tady v písečný dobrý díře. Dobrý večír, Vojto. Dobrej, skurvenej, bráškové. Tomu se nedá říkat rytmus. Ticho, gáčo. Snad vím, ne, co je sídliskový sen. Jajk, dík za 50, vítej v dnešní točeléře o Hogwarts. Chat, jak se stavíte k tomu, že vám začíná školička za chvíli? Váš názor na tuhle problematiku, na tuto situaci, na toto dilema? Feels hung man. Homelander emoticon. Cizí neštěstí. Endgame, když nejsem v endgame. Nechodím do školy, jsem na pracáku. Based. Mně v září škola končí, a? Směju se školákům, chodím do práce. Čeho je lepší, chodit do práce nebo horší? Jako pro mě to je definitivně, lepší. Protože pak máte na sabi, že jo, to je jasné. Podle toho, co děláš, lol. Aha. Mám zlomenou nohu, doháním resty, co jsem nestíhal. Jo, už jsou tady tyhle kokoti píseční. Od je horší mít víc peněz lula. Tak já nevím, jakoby spousta lidí má ráda o ten klid a bezstarostnost školy, víš? Aspoň do určitýho věku. Čus, ne? Jde to i na konzole? Jo. Když tak pod streamem je dlaždice na Smarty, na Star Wars Outlaws. Mají tam PlayStationový Xboxový verze. Ty jsi viděl ten gameplay ze zombíků? Viděl jsem cinematic trailer, gameplay jsem si neviděl, Mášo. Ale vím, že to bude round-based. Skurvený tuskení. Okay, okay. I wish I knew what that meant. Frajeři mluví, kámo, trošku jak čují. Mají tyhle zaschlo v puse. Měl by se napít trošku vláhy.
Dobrý den, píseční lidé. Vyzývám nejsilnějšího z vás. Our rat thinks you're here for me. Only reason they let you pass. To je pravda. If you're Haas, then I am. Jalen Brack said you'd be good for a job, but it seems like you're busy. No. If it's Jalen, I'm in. And I'm the best there is. All right, okay. Some bandits took these Tuscans' crate Dragon Pearl. They think I'm good perla. Hostage, but I'm not, because and then those guys kicked me out. So, you go get that pearl back, and I'll be free for your job. Yeah? Where is it? A cave. One with bantha bones outside. It's crawling with those scum skuggers. Best there is, right? You know it, partner. Keep your comlink open. To byla docela klidná domluva na to, že je zajatec a lidi jsou tady připravený ho ukamenovat, doslova popravit rituálně. Jdu pro perlu, pak dostanu homieho. Ten mi odemkne nový perky a frčím tady dál, frčím dál. Procentuální odhad, kolik diváků jsou tady školáci? Podle mě tak 50%. Max. A je to kvůli tomu, že já sám už jsem starý. Bere to, jak kdyby to byla nedělní vycházka. O kurva. Dementi, já jdu pro perlu, nechte mě bejt. Kdyby to bylo více jak 50%, tak děláš penály. Aha, máš. Hlasujte. Kamo dneska? Opat, když měl to intro před tím vyjádřením. V chatu cápek spamoval Ed moc, udělejte hlasování, jestli ji znásilnil nebo ne, zajímal by mě názor. Já jsem jako rád, že reálně ty vole opat moc, ty vole prostě mají vole to srovnaný v palici a nic takového neudělali, chápeš mě? Tak jste kokoti vole. Absolutní kreténi. Absolutní dementi, fakt. Doupě prastarého tvora. Co to kurva? Já si pamatuju, že byla tam mise, kde lezeš do toho, kde lezeš do... Píči, jsem zapomněl, jak se jmenuje. Do toho pitu, kam spadl Boba Fett. Sarlak pitu, no, do toho mrtvého Sarlaka. Ale tohle nevypadá jako, že tohle bude to. Tohle je jeskyně, tady bude nějaký... Tady bude nějaký chlupatý stvoření, podle mě, v téhle jeskyni. Odveď pozornost. Huh? Ano, jsem to já! Odstřelit? Jo, ty máš pětkrát odstřelit enemáka. Jo, granátomet! Píčo, proč mě chce trefit? Co tady bylo? Blaster, to potřebuji. To není útočná puška tohle, kurva, že mi to nepočítá killy. To je non-lethal granátomet, přesně tak. What?! Tak to jsem lehce trounul. Don't you wanna know why? Because Haas is in the cave. Yeah, close enough. Distract him, Nix.
Gin a tonic sík. Překvápko. Nejsme, mám upgrade to zbraně, absolutně kluk, každý je nemi proti mě. Já zkusím tu pušku u téhle stůl, jestli se počítá. Aha, fakt jo, počítá. Mix, you're the best. Ha, zavřeno. Odcházím. Třu dámhle. Had mu až, had není 6 trilion věcí, co svítí 6 barvama. Jako je tady toho docela dost, jako na tom HUDčku, nebudu lhát. Benny, dík za Prime a děkuju ti, šéfe, jsi využil sub, no vlastně nevyužil, to je Prime, ale děkuju ti. Čau, jaký to zatím je? Atmosférou, Nixíkem a hlavní linkou, to je v pohodě. Všechno ostatní je klasická Ubisoft Open World AAA hra 10 let zpátky. Když jako kdyby tohle vyšlo 2014, tak je to možná nice. Co je kurva krajský drak? Just seeing if a rookie needs a hand. And the Tuscans are weighing their options over here. What'd you say your name was again? Kay. Vess. Just tell them I'm working on it. You got it, Kay Vess. See you soon. I'm working. Tak, už mám tenhle modul. Takže to můžu rozstřelit. Pro 200 kreditů. Jo, cinkačka. A to jim příběh je reálně nejlepší z těch tří planet. To jsem rád, že jsem s ním začal. Nixík, proběhni to, ukradni to a dones mi to. Ne, počkej, odveď pozornost. OK, tak příliš pozdě. Spinkej. Odveď pozornost týhle čůzy a já ji střelím do hlavy. Výbušný barely, idioti. O kurva. On má hand shield. Papa, já mám granátomet a ty ne. To je zásadní rozdíl mezi náma dvěma. Zpět ukradená perla krajského draka. Davaj. Na schvál vypadá jak Han Solo zezadu. No je, já na ní mám totiž to jeho vestu. Kessel Run vest. Může být jako Lando. Nebo mít svoji koženku. Tady ta bunda je pěkně cool. A teď mi k tomu nebudou sedět kalhoty. No a i když vlastně docela, jo. Při tom mailečku to vypadá čopě jak v trailerech na AC Shadows. Ubisoft chce kontakt frames v animačce, ale ani to neumí. Jako reálně po animacích ve Wukongovi
jsou tyhle melee animace jako strašný vtip, no. Prostě potom jako potom kombatu ve Wukongovi, to ACčko i tohle prostě v tom kombatu na blízko, to vypadá jak joke. To je pravda. Najdi jinou cestu z jeskyně. Continue. Určitě mi ho vydaj, ne? Jakoby, chci říct. Našel jsem pro ně tu perlu. Uděláme jednoduchý trade, kde mě určitě nepodrazí a nebudu je muset všechny vystřílet. Po animacích Velrovým království 2 tohle vypadá jako joke. Toto mi ty vypadáš jako joke po každý zprávě v chatu. Fucking grilled. Jojo. Posedím na kameni, počkáme, jestli přijdou. So, you're actually alive. Jalen sure knows how to pick them. Here. We good? She says I can go as long as you pay my tab. Co? Your tab? Yeah, at the cantina. Tell her I don't want you anymore. Worth a shot. All right. Meet me at Docking Bay 94 in Mos Eisley, and we'll get off this rock. You don't want to know what the job is? You're paying. I'm in. Easy. I'm only in it for the money, see kid. See you there, kid. Úkol dokončen, The Heavy. Chat, stávejte Evoken. Nech je spát do píči, si fixou režim na rozdíl ode mě. Navíc už se ho fixou, protože škola volá. To není opět čeština? Ne. To je AI čeština teďko už ve verzi 1.2 s nějakým lehkým... s nějakýma korekturama. Jak najít Erlang bose? Musíš do té secret oblasti v pátém světě a teď nevím, jak sám lezlo. Ne, do secret oblasti. Ne, ty musíš do ty velký pagody a mít hotový všechny bose před finálním. A teď nevím, jestli i secrety. Já vstanu, až bude věřte, nevěřte. A kdo říká, že dneska bude věřte, nevěřte. To jsou naši. Tohle ne. Čet, jako sorry, ale prostě věřte, nevěřte, je pouze černý meloun. Věřte, nevěřte, jenom za odměnu. Promluvte s civilisty, jo. Dej mi odměnu, zachránil jsem vás. Aha, oni jdou další. Věřte, nevěřte, je pouze, pokud až ho tam zapnu, tak bude v chatu 40krát. Let's go! Až ho zapnu, víš? Jinak bych se na to díval sám a toho nechci. To kolik se jich spawnulo na jednom místě, to jsou dementi? To jsou actual idioti. Já jsem kokot, kurva, jsem byl absolutně nekrytej. Dobrá, dáš pro mě, věřte, nevěřte. No já stane striker, tak to je jasný. Kde jsou všichni? Aha, ono se to resetovalo, teď už je to tady míru milovný, jo? Dobře. Tak, musím se potkat v kantýně. XP farma, no tady takhle ne XP, takže to není XP farma na tohle, no.
Kde on je? V kantýně. Dukovací zátoka. Spíš hangár, teda jako bay, ale chápu, no. Not here. Of course he's gonna make me wait. Oh fuck, you gonna make me wait. Tatooine seems like a rough planet, Indy 5. You haven't seen how rough until you... Počkáme na něj. Tadle mi se uver. Oh, come on, where is this guy? Haas, you coming? Huh? Oh, yeah, just finishing up some business at the cantina. I'll be there later. Oh, I'll go check on him. Ty hajzle, vysvobodil jsem tě, koukej kurva přilíst. You haven't seen Hal Ruff until you get to the spaceport town of Mos Eisley. Pirates there would blast you dead just for looking at them. They just need to get to know me. Well, you can ask around the cantina. The bartender might be able to make an introduction. Who's Kingpin, huh? Maybe they could teach me a trick or two. Kantýnské zvěsti, aha. Naučili by mě nějaký trik, třeba jak na to plivnout. You mean Zarek Besh? This Haas guy better be worth all this. Kam on se prostě zase, ty vole, ztratil v kantýně, skurvenej alkoholik! Ty vole, než to projdu, ty lokace k němu. To je 100 metrů, akorát je to skrz město. Radovan, be like. Ztrotil jsem se a ožral jsem se. Hodní chlapci. Kingpin, děkuji za 16. Čus, užívej na Malorce, kamaráde. Aha, ty pičo, on okamžitě jde gamblit další dluh. Sabak, Haas, we have work to do. Who's a loser now? The legendary Haas, as always. Now pay up. Don't have it. Easy. Is that yours? It's dressed up one breath. Hey. No. How are you doing? It's yours. Ow! Let go of me! What the fuck? You don't touch anything. This whole place is rigged. You watch and you learn. Uh-huh. The rich pay a fortune for exotic pets they can show off or eat. Hey, little one. Where are you headed? You're welcome. Now go. Run free. Almost there. Wish I could slice like you. If you just focused, you... What is happening? Stop it, cheap! Go! Go! What about you? You want both of us killed? Go! Klasický kabeložvíkáč. What's wrong with you? You let your feelings get in the way of the score. Have you learned nothing? Look at me! I'm keeping him.
Nick's a muini. Hey, she's up. So, when do we get the hell out of here? Huh? Where is he? All this over that stupid little pet. All right. I guess it's being sold to Jabba. But you'll never... Ty pičo, Jabba ho chce sneknout? No! ND5, tell me where Jabba's palace is. Now. To je mezi pátým a šestým filmem. Did you find Haas? Forget Haas. He lost Nix. I'm getting him back. From Jabba the Hutt. Ano. Yes. You've never met Jabba. I don't care. Jdeme za Jabbou. S Jabbou je pak ještě ta mise, co je za paywallem. I've had dealings with him before. He is extremely dangerous, Kay. I said I don't care. Nix is family. You wouldn't get it. I see. There's a back entrance to Jabba's palace near Mos Eisley. It'll at least give you a chance. But Kay... It's risky. I get it. Takže je jedno, že to je risky, já to klidně prostřílim. Já jsem si nechal svůj speeder, tady je. Jabba, hungry. Please be okay, buddy. I can't lose you. Dobré, můžem dorozjet. Tajný tunel rovnou k Jabbovi. Tak pojďme, bratře. Instaluju Cyberpunk, nikdy jsem to nehrál, ani neviděl videa, jsem zervej na First Feel. Nikdy si neviděl videa ze Cyberpunku, od si žil kde poslední 3 roky. Tak to máš dobrý, to si to užiješ v té verzi 2.0. Jabbu v paláci je huge. To si asi něco kompenzuje. Dobrý palác. Když bydlel u Amishů, aha, tak to vysvětluje. Okay, just gotta get inside. Jejda, to bude mise, panečku. Tohle smrdí tím, že já v tom paláci budu muset jít kompletně na stealth. Konečně tunel do Jabby. Hele, hajzle. Neviděl jsi mýho psa? Tohle se slyš smrdí, že mise fixnutí spánkovýho režimu znova fail, ne? Jasně, že nefail, ne? To by měla jako failovat, kámo. Co myslím, že všichni streameři spějí? O to oni spějí, já tahám akorát tady actual grind. Nejvíc spoluprácí, streamy do 4 rána, to musím být já, fix režim. I want you to go!
Teď tím, že jsem self-made businessman. Co to je za pušku, ty vole? Tadyhle si to potřebuju. Ať si nafarmím ty killy na abilitku. Překvápko! To je jak stáli zas v sobě. Nejspíš by mě to nebavilo, když na to tak koukám. Užívej hru a hezký večer všem. Pane Vax, díky za stolečku, děkuji ti. Jo, je dost možný, že takhle já bych neřekl, že ta hra stojí za 70 euro. Ne jako v době, kdy můžeš kupovat mnohem lepší indie releasy, nebo i vlastně jinačí triple hry za 60, které jsou o dost prostě optimalizovanější, lepší, starší. Piči. A vypadají vlastně i líp, ta hra je opravdu jako... To jak daleko vzadu jsem? Skurvený pády. Tohle stálo 70 euro, tahle edice je 120 euro. Ale já mám klíč od nich, takže... Space Marine 2 budu hrát 4. září. Hnedka jakmile vychází nejdražší edice. O 5. vlastně. Předtím budeme hrát novou hororovku od tvůrců Until Dawn. Vydej si Jabba Inflation Voitas. Oh-oh. Chat bait, nevyhledávajte si to. Tady jde o to, že tahle hra je prostě technologicky na úrovni 2014-2015 her. To znamená, když prostě vezmeš hry, když vezmeš prostě jako jinačí hru. Vezmeš jinačí jakoby hru, AAA, spod vyšla v posledních třeba 8 letech. A už je vyladěná, mají season pass nebo všechno vydaný venku češtiny, blablabla, optimalizace. A seženeš jí prostě ty vole do 20 euro, tak na tom prostě... Tak na tom strašně vyděláš v tomhle ohledu. Nebo jako to, že vyplatí si to víc než tohle, no. Tohle je fakt jako pro hardcore fanoušky Star Wars, kterým nevadí, že to je prostě zamrzlý x let v minulosti. Na Games má tohle stejný hodnocení jak Wukong a Hogwarts Legacy. No. To s tím Wukongem mi přijde fakt jako teda mimo, Hogwarts Legacy vlastně taky. To bylo aspoň jako unikátní těma bradavicema hodně. A technickým stavem taky, no. Zase ale bugu je docela minimum, tak to bych neřekl. Už se mi několikrát spawnuli 4 frajeři v sobě, AI je brain dead jak prase. Píči, to jsou tyhle kokoti. Jsou opancéřovaný tyto homies. Nevyvolávejte poplach. Jo, to zatím jde dobře. Však najdeme Nixe, ne panikář, OK? Ta hra nekrešne po zapnutí DLSS, tam byl problém s frame generation technologií, že to jako to, že to bylo na hovno. Hustý mé, díky za 49, čus. Pro úplnost má to 7 z 10. Já si dokážu představit, že tahle hra by mohla být tou hlavní linkou pro Star Wars fanoušky 7 z 10. To jako jo. Ale ty vole Hogwarts ani Wukong mi nepřijdou jako sedmičky teda no. Social credit sync. Ty jít pozdě, Nix, už mňám bříško.
Kolik kilo jsi zhubl, než jsi začal dát běhání na páse? Já si myslím, že to je nutně o tom, jako kolik jsi zhubnul, spíš jako... Spíš o tom prostě reálně to naběhat, no. Prostě každý den uběhneš víc, to výdrž tam nějakým způsobem to... Bude budovat. Tada! Cult of the Lamp je super. Koreště, když to furt vylepšujou a dávají tam additional obsah a ratáče. Myslel jsem vůči damage na kloubech, který při nadváze může přijít. Jo, takhle. No, to je ono. Já jsem nebyl tak tlustý, abych to jako nedal, ale určitě je lepší chodit, no. Než zubneš na... Abys byl jako v průměrným BMI-mku. Aby tvoje BMIčko bylo třeba průměrný prostě. Aby bylo jako v té normě, i třeba v té vyšší části normy. Třeba jako k té 25, ale to... Nad 25 bych asi úplně neběhal každý den, no. Olbřímý byt není reálný slovní spojení. Děkuju hustým za 40 den. Resub na večerní pogameování. Gameskování. Popaškování. Hail to the king, baby. A já se nedojebeš hned na začátku a neznusíš si to. O, jak to je s každým cvičením. Takwa sinolia mapola tasmaku sakifo kava rika his zoom uba lokta chapli san kuspache chimot no pala klita Beastmaster Dezanixen. V Black Ops 6, až vezmeš enemy hráče za lidský štít, tak se vám zapne voice chat. Kámo, tak to doslova musím streamovat s voice chatem. Představ si, že prostě grebneš ty vole v můťáku, jako Human Shield mášu a najednou začne ty vole non-stop řvaní racial slurs. Jak to bejt? Piči, jsem se odpálil málem. Přesmří, že se blbě střílí, kdo by to byl říkal? Jo, tohle by ukradl Nyx jednodušejc, ale teď musíme my ukrást Nyxe. Proč má tohle kurva zámek? Kde je můj chlapec? Where are you, Nyx? To jsem se ptal zrovna. To je ten Apex z toho filmu. Found him. Not yet. This place is huge. What does Jabba even want with Nyx? The calls are very rare, Kay, and Jabba is a collector. In my estimation, you'll find Nyx amongst his menagerie of creatures. He better be okay. Ty pičo, prime beef. Mrazák tak velký, že by mě tady mohl přepadnout, týpek sílovitin. To be here.
To je ten sápek, co má tak kontroverzní název. Lodě, že jo, Disney muselo znít po více jak 30 letech. Slave One, myslíš? Já ani nevím, na co mu ho změnili. What's with the bones? I thought Java just collected creatures. Jo, sbírá, no. Na battle proti Jediům. Týpek se prostě zasekl. Neřvi ty prase. Tadle. Jestli jsou vodolný, jak svině. Fire spray, prej. Proč fire spray? Please be okay, Nyx. Please be okay. Hail to the king, baby. Teď se jeho loď volá jako moje prdel po mexické kuchyni. Classic. Nyx? You here? Ty bude sova s jedním okem. Tak to by tady někde měla být slova, co mají tři oči, aby se to vyrovnalo. Nyx? I hear you. I'm here. Tady je! O, kurva. Just a little longer, Nyx. Dej mi ještě vteřinku, mama musí ještě postřílet pár sráčů. Okay. Let's get you out of there. Nyx. Are you okay? I'm here now. I know. Never gonna happen again, okay, buddy? Come on, let's get out of here. ND5? I got him. Is he hurt? No, I don't think so. Wait, were you worried about him? Make your way out, quietly. If you're found, no one will be able to save you. Okay. To ti tak dlouho nepřišel donate, otazník. Razy jsou dvě ráno a já mám top dono přes 10 táců. Já přemýšlím jakoby, co konkrétně se snažíš vyvolat touhle zprávou, ty vole. No jistě, vole, že tam je. Vtipnější by bylo, kdybych měl jeho bundu na sobě teď. Jebejtnut jako pan Solo. Look, don't try anything. I got a whole crew surrounding this. Oh, okay, we're skipping that part. Uba ka Tinkerbell. Či onga ti toki zerek bes samaga chisa. So? When are we erasing my bounty? Byla mezi pětkou a šestkou, jo. You know? That's funny. Nobody out pizzas the hut. We had a deal. She's mine. Zerek Besh Tinka Huha Bitwana Jay? Micho Babasha Dojo Crispo. Pull me up. We can take him. Jeez. Padací dveře pojmou tyhle tolik lidí. Better you than me. Ted debil. He deserved that, right? Jako celou dobu se choval jak píčus, takže si by musel asi najít jinačího experta. Týkat se mi vypadaly o dost větší. Uh-huh.
ships there. So that's a no. How do you know your way around this place? Syndicates will think sense. You've seen one crime palace, you've seen them all. Huh, good to know. Takže každý palác syndikátu vypadá stejně jak Jabův. Překvapko! Mám perk, že mám víc nábojů v těch zbraní, co vezmu sebou. Což je nice, protože jsou pěkně silný. Sleduj tohle. Double tap. One pool, sousede. A moje loď. Teda její loď. A kurva. Oh, už je tady. The man, the myth, the legend. Na tohle potřebuješ Skywalkera, tohle nedáme. Bro má prostě má story armor. Nebo kesty se, nebo. Nixi, odveď pozornost. O, kurva. Blasters aren't gonna do anything to this thing. We need to hit it with something bigger. Palivový kapsle, chci říct výbušný barely. Nice one, Nix. Boom! Nalákej Rancora, aby nabil dveře. On to musí... Jo, no jo, on bude muset čáržnout ty dveře. Tady! Halo! Tady jsem! Kuku! O, je, on se zlobí, chat. Here he comes. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Hi ha hu ha hi. How about a wow, great job, Kay. A little busy. Vale, the rails are jammed. Can you get it working again? I can slice the controls, but my Hotise is rusty. Hold that thing up until I get it working. Do prdele, zasekli se nám barely. Oh, I'm not doing anything. Pohni, ženská. If by in, you mean more bad guys? Yeah, that was it. To si jáš prdel, ne? What? Tohle je gigantický pr... Ty pičo. Jakože se zaseknou barely, to je jedna věc, ale že mě ještě budou spawnovat basic animáci, to si děláš prdel, ne? Vale, the rails are jammed. Can you get it working again? I can slice the controls, but my Hotise is rusty. Hold that thing up until I get it working. Oh, sure, no problem. Spawn kill. Dobré. You need You know what? I have a better idea. Vedle, lol, jsem Mr. Rolu. Finally. Pojď, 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 pojď. Kurva. Stůj tady. Počkej, jede barel. To je ono, a teď pojď. Přímo na mě, dělej, ty mě chceš, kamaráde, červená vlajka, pojď. Bu, bu, bu. Let's go. Tak,
Jako vyšlo to, jako moje technika je funkční. Je to sponsored, nebo to hraješ jen, že je to baví? Sponsored byl první stream z toho, první dvě hodiny prvního streamu, actually. Půjď se bojíme čistě o smlouvě. Páku, hledám páku, páka, kde je páka? Páka pod schodama. Jaká páka, o čem to mluví? To vypadá dobře? Ne. No to je nahoře! Super, to je skvělý. Jak se tam mám dostat? Nix, utíkej. Už jde. Vyskákej to. Zapoj to. Prosím. Já jsem kokot. On tě prostě, on tě zašlápne, bro. Snowbay, dík za 8. Elise, díku za 1,40. What exactly am I looking for, Vale? A power capacitor. I guess. It'll have a lever that should restart the system. We're almost through. Back online. That door's ready to break! Okay, get ready to move. Tak, teď ho tady dočnu. Nabejtím ho semhle. A jsme tam. Boom! Here he comes! Po pivu. Zasloužený šlofíček. Phil! You did it! Go! Oh, come on! Tohle prostě není fér. A se doplňu. Tohle je takový spawn camping. I'll do the talking. Exalted Jabba. Let's start over. Hail to the king, baby. We apologize for our slights against you and beg for your grace. Forza do grandia ti tocchi, diventa saggiotta. Unice geaci granta, babulla da tui leave. And in terms of getting paid, deal. Zere besh fudu tu omiki no liya mua bongo. Vika inja bestim compound. Kuzmado iab. The bestim compound is under Imperial control. What does Zerek Besh have to do with the Empire? Chuba tinka no bata vil. Hey, I can handle this alone. I don't need her. Bota uba nichu no liya matit. Tunga na uba bola marankor. Vincha tuba miki. Ache utu granta do utrata. Otima bola. Odpustím ti neúctu. Doktora neúctu. A jako dobrá mise v Jabově paláce. Paláci, nemůžu nic říct. Who is this?
No ta hlavní linka je zatím prostě většinou v pohodě, jako až si skoro říkám, proč se vlastně namáhali s tím open worldem. Pro na to, že super dlouho nebyla Star Wars open world hra, tak tahle prostě má ten open world úplně základně ubisoftiansky nudnej, vlastně nudnější než tyhle nějaký další jejich hry. Kdyby to udělali jako singleplayerový vlastně, víc jako akční a zaměřili se na to, taky jako prostě Star Wars, ty vole, Outlaws, Uncharted. Tak to může fungovat jak Fallen Order nebo Jedi Survivor. Jojo, Rancor, zábava. Takže my teď nemůžeme odletět z té planety. Open World prodává. Jako jo, na papíře vlastně lidi radši dají svoje těžce vydřený prachy za Open World, než za prostě krátkou hru. Ale ty vole. Get back in Jabba's good graces. Enough Tatooine, and we'll figure out what to do next. All right? Yeah. Right, okay. Good. Besides, I caught up with Indy 5. Left you a little something on your ship. Should help you out. Oh. Thanks, Jalen. You're working with Vale. It's a long story. Kdyby ten Ubi Open World aspoň neregresoval, outposty ve Far Cry 6 byly downgrade oproti všetkému od trojky. To jsem říkal, no. Oni prostě dostali hate, že jsou tam furt outposty a věže. Tak oni odstranili věže a odstranili outposty a nenahradili je. Oni je prostě dali pryč a místo toho tam dali sračky. Místo toho tam dali debilní roadbloky, které jsou směšné, prostě super easy verze outpostů. A pak nějaký jako mise, pár vlastně, jako jich tam je. Takže jak říkáš, no, oni měli jako něco, co se furt opakovalo, ale jako fungovalo to. A oni si potom, jako potom, co dostali hate, tak oni, shit, no tak my to teda dáme pryč, vole. A už jako tam nemají čím to nahradit. Což je na píču, no. Debilové, nevíte, že jsem teďko na misi, ty vole. Pro Jabu. Proč po mně jdou všichni ty hatové? Mám špatnou repku s nima. Takže čo třeme nemá akum a pustí se cutscena Outpost Liberated, jo jo. Já mám verzi 1-2 češtiny. Vím o tom. I was thinking we could use a new turret. Hard to come by these days. But you might be able to find something at the Mos Eisley market. Děkuju Netix za 9 měsíců. Koupit věž další? Yes. Tamhle to hledám. Ale hra je tak na 7 z 10. Já si myslím, že ta hlavní linka je 7 z 10 zatím. Hra jako taková jako celek. Si nemyslím, že jako to. Tohle mi přijde divný, na tomhle typu her, kde po tobě hatové, potom co ti Jabba Hutt samotnej zadal misi. To nad tím kurva nikdo nezamyslel. Jo, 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 jo. To je klasický, jako, to je vlastně klasický jako vávrovský. To jsou taky ty věci, které většina developerů se jim nechce tam dávat a je to voser to a programovat. Ale přesně Vávra by ti řekl, kamo, to je přece píčovina. Úplně slyším, to je přece píčovina, jestli nainstaluješ tu Ubisoft hru, jakoby, a teď tam jako ty vole, teda jako Jabba, vole, tě pošle na misi, ale ty jeho vole, frajeři jsou furt staknutý na té reputaci a střílej po tobě. Tak to je jako píčovina a někdo to prostě dobře nevymyslel, chápeš mě? Skvídávala před minutou, že vyšla 2-0 čeština. Nedohrál jsem, teď jsem dával češtinu. You showed up.
Yeah, well, I figured working with you was a little better than running from that slug my whole life. Slizzle. Just get in there, get the info on the mole, and get out. I'll find our exit. That's it? Feels like I'm doing most of the work here, Vale. I could tell Jabba you died on the job. Yeah, duh. But you need my bounty. Accidents happen. Okay, okay. All right, let's do this. Yeah. Ty pičo, další Imperial Outpost, ale tak aspoň tady stačí ukrást data, takže to můžu udělat stealth, ale taky tam můžu zastřelit každýho jednoho dementa. Pičo, jsem trošku přestřelil. Odveď pozornost, tady je z toho týpečka a já si s ním pohraju. Papa! Ty pičo, mají tady Walker. Ty až nahoře, to mě poser. Že v té helmě nemají žádný periferní vidění. On tady může dát past. Že ono, když to někdo bude chtít zkusit použít, tak ho to odpálí. Hodný kluk, tak. Jo, to je tureta. Got something, bud? There's a vehicle hangar to the right. I'm headed there. If things go sideways, we can make a quick exit. Things aren't gonna go sideways. Forgive me for not trusting you. At all. Bude to všechno v pohodě. Relaxuj, ženská, ne? Vole, jsem profesionální hráč stealthu, TBH. Tak, připravte i další pást. Přiveď kredity za zatčení, jo. Dej mi cinkaturu, kurva. Trefa. Ha? Je tenhle jsem nechal. Pěti bába, dávaj. Control rooms on the top floor. Guess we just need to keep going up. Oh, kurva. This place is like a maze. Sorry, trošku jsem to dojebal. Byly tři údery a ne dva. Jsem byl out of sync. Předkvapení! Co ten tady dělá? Proč mimochodem není tadyhle to, není tadyhle ten rok u Septembru Surprise? Minulý rok bylo, minulý rok tam měli všude ten surprise emoticon. Možná bude ve finále. Jsem v tom, ale nejsem jakože v tom.
I'm ready at the hangar when you're done. Hello. See something? Vypnu kameru, bezpečnostní dveře. Come on. Ty píčo. Když zdvihli cenu sabů a na začátku léta to vraceli ze stovky zpátky na 5 euro, co to bylo před rokem 2021. Papa. What? Why? Just do your job, and I'll do mine. I'm going dark. Okay. And that opened a door above us. Dveře nad náma otevřený. Ano, dobře. Let's go. I am going dark. I am so dark right now. Jejda. What do you see? Náš právě o Honzovi. Byl tady asi 3 dny zpátky. Tak tady byl v chatu na chvíli. A mimo to nevím, protože jakoby Facebook a Instagram, jak má jakoby to skrytej, tak mu nemůžu napsat a nechci jako úplně ho otravovat s tím, že bych mu volal nebo něco, víš. Pracuješ na zdravém spánkovém režimu IC? Dobré, četeři. Nemluvte, OK? Jdu spát doslova. Kvůli těmhle četerům jdu spát teď hned. Jsem tu, baby. Nahone, to je ještě jeden. Rozdupaný koule od Kai West. Nedá se nic dělat. Tyčinky strachu. Death Sticks. The intel Jabba wants will be here. Mhm. Jabba info? And... got it. Names, operations. This should make Jabba happy. Vale? Third batch is working with the Empire. I want to know about it. You're just a bounty hunter, Vale. You're not even one of us. Why are you here? I'm on a personal mission from Sliro. That's funny. So am I. Hey. Ale no tak. Já? Ty kurvo, ty jsi to udělala. She's a good liar. Je to dobrá lhářka, až na to, že vůbec. And D, Bill's up to something. Does that surprise you? No, velmi I sas, guess not. Poprava a svedení alarmu na mě. Already done. We gotta go, Nix. Get to the turbo lift. Okay, guess we're blasting our way out of this. Jako vždycky. What's that? Perth, we're spotted, Nix. Ještě štěstí, že tyhle jejich blastery jsou top. Já umím style s tím. Díky tomu, že mám abilitu, tak můžu mít tohle. Jo! Hohoho, jo! Die! Kde? I am heavy weapons guy. And this is my heavy weapon.
Kurva, došli náboje. Ups. Tyhle taky nejdou vzít všechny zbraně, co spadnou na zem. Jenom některý, který ta hra prostě řekne, že jdou vzít. Stejná chyba jako Fallen Order, tenhle zvuk alarmu se objevil až v 7. filmu. Udaž tento sound alarmu se poprvé objevil až v Rogue One a ve Force Awakens. Darebak 1, to je on. Hledaná. Odjíždíme. No ale ten alarm byl v Rogue One a ten mezi trojkou a čtyřkou, takže pohoda. No jako já jsem taky chtěl zrovna říct, no. Ten alarm jako si pamatuju z Rogue One a nebyl v původních filmech, ale časovou kontinuitou to jako sedí, že? Co je kurva? Ty píčo, TIE Fightery. Kam teď? Kam? Jeď rychlejš do prdele. Proč smrdi neudělají hru Piráti z Karibiku? Protože byli. Však je normálně truhla mrtvýho muže a na konci světa jsou hry. Ale o čtvrtýho dílu už nedělali, myslím, herní tajiny. Ale jinak ke každému velkému filmu byla dřív hra na PS2 a PS3, že jo? To byla opět běžná praxe, tolik filmových ty vole her a většina z nich sračka. Vidíte ten Avatar ty vole, vidíte ten Avatar měl hru, že jo, někde v roce 2009 nebo 10. Harry Potter hry byly super do... První dva díly super, třetí taky dobrý, čtvrtý mega sračka, pátý je dobrý kvůli českému dubbingu, jak tam jsou strašný hlody. Šestka je super krátká, ale hodně zábavná. No a ty finální dva, kdy jste udělali střílečku a udělali úplnej 3-hodinový cash grab, no to je ultra mrtka, to je neuvěřitelný. Gonna tell me what really happened back there with your little friend? I don't know what you're talking about. I'm talking about your boss making a deal with the Empire. Jedem, ne? Tamhle máme vymáhače. He doesn't trust you as much as you think. That's enough. Čau, jmenuji se Vojta, jsem velmistrů řádu Judy. Naše tajemné umění se zaměřuje na manipulaci protivníků a jiných lidí, na donátory a předplatitele. Každý nemá na to se stát učedníkem, či mistrem Judy. Musí mít na to speciální geny zděděné po svých předcích a dostatečný výcvik. Aha. Mad Max hra byla super. No a ta Mad Max hra není úplně podle jako filmu, že jo? To má jako samostatný příběh, ta není prostě adaptace Fury Road. Ačkoliv vyšla 2015. Aha, you know. Že tady tolik výbušných barelů. Že tolik výbušných barelů a kavrů. No answer. Something's wrong. K-Vess. Hey. Yeah, we're here. Where are your guys? Amateurs. We lost them. She's right, we're clear. She's right. Bib. Hello. ND5? Who are you? Ferrick. Something's jamming us. Something like that?
zkusila ta holka na začátku filmu, je ta holka ze hry a záporák je otec záporáka ze hry. To je super, ale to je přesně jakoby znamená, že to není ty vole přece jedna ku jedný, nebo není to prostě přejprávení Fury Road. Ta Mad Max bra. Tohle je mezi pátým a šestým dílem. Teďko jsme tam měli skamenělýho Hana Sola v karbonitu. Ty píčo. Nemá někdo z nich snajperku, ale potřeba snajperku na nafarmení skillu. Ty pičo, jak tohle nevím, jak zvládneme. Já jsem někdo musel zachránit v kapcéně. Gets ND5. Come on, let's go. Grandio Jabba Kappa his opolat. Bata his numno bata tinka uba pipo his titaki. And he sent you in his stead, just as I had hoped. The agent I planted in your ranks is dead, I presume? Su tuama stupata tinka da dopa miki vopa bola, no bata tisa. Unnoticed. I expected you to catch him long ago. And now I see the cracks in your organization. Chuba bola tis kankita batu? No. To make you an offer, Fortuna. Work with me, and I can help you take that palace for yourself one day. Duhaku jijama. Diduba naga tuta genulia tis grani pagua. Tell me what you know about Kay Vess. Hey, thanks, buddy. Yes. Good. You're lucky. Friends like that are rare. So, we doing this? You know, I'm not really. But start running. I'll be back for you, Kay. Hát reputace frčí nahoru. Jako dobrá hlavní linka, no, na Tatooine.
Thanks. I'll follow up. Jak můžeš reálně po streamu usnout, že na sebe namítají 6 světelných zdrojů? 3 monitory, 1 lightbox a key light je na stranu, plus 1 na stropě. I would deal with this myself, but he specifically mentioned your name. Wait, you owe Jabba money? Yes. Huh? You're gonna tell me what you did? Later. Huh, this is fun. There's a contact waiting in Jonta's Hope. And thanks. Nebudu ti řešit, ty vole, tady Jabův gambit, nebudu ti řešit dloužky, more, jsi zbláznil, ne? Počká, nějaký itemy mi poslali? To hnedka po streamu zaspíš? Ne. No jako takhle, někdy jo, ale většinou si ještě dám tak hoďku u seriálu a na Redditu a pak jdu spát. Nebo knížku. Ten třetí mod na pistoli mám, no. Vlhká palubní deska. Ano, týpeček má Sketo Chuga. Správně. Smažené masové kuličky, ovoce Chuga na špejli, podávané s nakládaným luštěninovým pyré a pálivým kořením Kanki. To jsem se jenal na Tatooine. Dobrá chálka to byla. Ale spálilo jí to držku pěkně. Kay, if you try to leave Tatooine while Jabba has promised to have us killed for doing so, I will be jumping out of the escape pod and into space. That would be a more forgiving death. Okay, okay, don't be so dramatic. I believe Jalen has some questions for you, Kay. My ještě furt nemůžeme odletět. Check in. Hey, Jalen. Kay, I have been wondering what exactly happened on Tatooine to get that hunter off your back. What? ND didn't tell you all the fun details? ND5 didn't know them. So I'm curious. Well, she needed my help. I chose to give it. I think she respects that. Kay Vess making friends in the most unlikely places. Good skill to have in our line of work. So you get any leads on a new heavy? With the way you've been handling yourself lately, I'm wondering if we even need one. Yeah, thanks, Jalen. Jabba, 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 Jabba. Nás ještě furt nenechá odletět, ten kkt. Jo, to je ono. Měl by si být schopný odletět, to bude možná bug, jo, nebo je hysterický akorát, no. Ale už jsem dokončil tu linku, tadyhle jsou ještě prostě vedlejší ty aktivity pro něj. King, tak, ukončit hru?